vzpomínky stárnou, dostanou tvář tvárnou. Netrápí dál už v noci nás, neváží už cent, zůstal jenom sentiment. Přátelé, jestli vás takto smím oslovit, jinak byste mě to asi nehledali, já bych se s vámi rád podělil o jednu moji velkou radost. Dostal jsem příležitost v legendárním studiu A natáčet písně, které jsem miloval, mám je rád dodnes. Měl jsem volnou ruku při výběru repertoáru těchto písní, k dispozici velký rozhlasový orchestr dirigovaný aranžérem Václavem Kozlem a tuto příležitost jsem využil. Tak vznikl nápad tyto písně vydat na album, které jsem nazval Sentiment. No, neberete takovou příležitost. Co už ráno odevzdám.